Tomáši, máte za sebou semifinálový zápas proti Göteborgu. Jak ho hodnotíš? No tak semifinálový zápas se nám tentokrát moc povedl. Proti Göteborgu se nám dařilo už v základní skupině. Teďka jsme ji dokázali porazit 4-3. Vedli jsme 4-1. Vývoj zápasu byl víceméně na naší straně. Tlačili jsme naše první pětka, myslím, že se nám dařilo. Nasypali jsme jim ve druhé třetině 4 góly, nebo 3. A za stavu 4-1 už to vypadalo, že bude konec zápasu, že to Göteborg zabalí. Oni se to pak ještě hecli a snížili na 4-2, pak na 4-3. Zapli z poslední sil, protože věděli, že budou ještě chtít hrát finále a chtějí se o to poprat. My jsme nedovolili pak žádný překvapení a uhráli jsme to. Bylo super, že jsme měli rozložený síl mezi dvě pětky, jako to máme po celý turnaj a to z toho tady těžíme. Tome, slyším na tobě, že nejseš úplně fit, tak museli jste třeba v týmu udělat nějakou změnu, reagovat na to, nebo jste hráli pořád stejně? Já jsem ráno přemýšlel, že do zápasu nenastoupím, ležel jsem 14 hodin jako v posteli a trošku mě to trápilo. Ráno jsem se nafetoval paralelama, teď jsem horný a budu ještě lepší, takže museli jsme, vypadalo to, že budeme muset trošku změnit sestavu, nakonec jsem se rozhodnul hrát. A potom, co jsem se dostal na hřiště, padly mi tam dva góly i dokonce. A hlavně udělali jsme změnu takovou. Já jsem se necítil na to, aby hrál na středu, aby hra stála úplně na mě. Takže jsme zkusili novou taktickou variantu. Ivánka nestál poslat na střed, který je tady jeden ze tří nejrychlejších hráčů na turnaji. Ukázalo se to jako výborná volba, že Ivánek tu naši hru hrozně rozejbal, konkrétně ty naše pětky. A myslím si, že to byl taky klíč k úspěchu, jsme udělali tuhle změnu a prostě to vyšlo. Čeká vás zase jako loni a roky předtím finále proti Nace. Tak jakou taktiku na ně máte nebo čím tam půjdete do toho zápasu? No, tak Naka nás v základní skupině rozebrala 7-1, což jsme teda nechtěli určitě dopustit, bylo to dost potupný. A řekl bych, že musíme zamakat. A chci, aby jsme proti Nace hráli líp do obrany, nenechali se tak rozebrat, ale zároveň, aby jsme se nenechali natlačit před naše brankoviště a nesmí nám tam jezdit tak, jako jezdil předtím. Musíme hrát trošku líp defenzivě a budeme potřebovat trošku štěstíčku. Věřím, že síly budou na naší straně, Naka má 3 nebo 4 hráče na střídání. Máme celý 2 pětky a budeme to tak držet do konce turnaje. Tak hodně štěstí. Díky.